Budová, která letos dokázala pouze jedinkrát zdolat laťku v této výšce. Ještě o centimetr výš, 470, takhle skočila na podruhé. A zatím jeden jediný křížek v zápise Jiřiny Svobodové. Jenom nepatrně povolila ta přední ruka, jenom lehoulince utlumila sílu, kterou vložila do tyče a perfektně pak Jiřina pracovala kolem laťky. Mistryně Evropy z Helsinek bojuje o medaili na halovém mistrovství světa.